vždycky pěkně domů. Pozor, jo. Pozor, máme ty bojko. Hezký bojko. Dobrý, v pohodě, nic nevidí. Načukni. Teď! Dobře. Dobře. Ano. Ještě zkus to, ne? Ty sami jdem, si to. Trošku polož do toho tělo. Jedeš jenom rukou. Ne, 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 běž od něj. Dej si vzdálenost. Chytni si vzdálenost. Dej si vzdálenost, klidu, v klidu. Teď. Pozdě, pozdě, pozdě. Dobře. Udržuj si vzdálenost. V klidu. Nekopej nohou, nekopej. Teď, dobře. Polož do toho celé tělo, jdeš jenom rukou. Na spodek. Vzdálenost. Udržuj si vzdálenost. Tak, ano, to bylo. Počkej si, vlíčit. Pozor, nesmíš. Pozor na ten kontakt. Teď, ne, rukou. Počkej si na něm a rukou. Nachytej si ho. Dobře, Domčo, nachytej si ho na vzdálenost, jak přijde k tobě. Počkej si, běž rukou, počkej si, pozdě, teď, ano, ale celé tělo do toho polož, celý, pozor, běž pryč, pozor, jsi tam hodně hnal, Domčo, 7 sekund v klidu, zkus, udrž si ho nohou, od začátku, hned. V pohodě, nic, dobrý, pořád můžeš. Udrž si ho nohou. Teď, noha. A k jaku by se... Dobře, ještě, výborně, ano. Tak, co dám? Juko.